sorry. Dobře ty, Marko. Pěkně ty. Dominik z Čusky. No jo. Tým Lionel Daniel, děkuji ti za follow. Pojď, Tak, klikej. co dát? Pojďte klikat. Máme duely, teďko nemůžu dát okna. Jo, dobrý, No. děkuji ti. Ne. Markus! Hezky, Markus Balok jede pecky. Děkuju, Markus, děkuju za klobouk. Pěkně ty. Díky moc, Markus. No potom, no, jestli bude volno, tak pak domčo dáme. Teď je zase tady, Pojďte, sdílejte tenhle stream. teď je tu zase plno. Sice už asi nevyhrajeme, ale No to je jasný, nevadí. teď už nemůžou vyhrát. Teď už nemůžou. no, pojďte, klikejte a sdílejte. Markus, díky za TikTok. Hezky, Markus jede pecky. Děkuju za TikTok. Je to doma, pěkně. Chce s tebou někdo, nebo dáme ještě? To je jasný. Děkuji ti za lajky. Co se mnou nebaví? Mě? No. Ne, mě to baví, já že si tam říkal něco, že jestli budeš mít